Ahoj, vítej u mého dalšího videa, zase to bude okecávačka, zase mám připravený tři témata. A dneska si probereme baterky, jaký se vyplatí kupovat značky, jaký ne, co lítám já. Často se lidi ptají, na kolika voltech mají dolítávat, tak na to se taky podíváme. Druhý téma bude trochu teorie o videovysílání. Taky se často ptají lidi, proč se lítá na závodech 25 mW. A hlavně jak zvýšit dosah, to je taky docela častá otázka. Tak na to se podíváme, nějaký antény a tak dále. A třetí téma bude rozdíl mezi freestylovou a racingovou koptérou. Tím začneme. Mám tu připravenou racingovou a freestylovou koptéru. Strašně moc lidí mezi tím nerozeznává rozdíl. Prostě vezme racingovku, plácne na to GoPročko a lítaj freestyle. Nic špatného na tom není, ale já mezi těma hlavně rámama rozeznávám rozdíl nebo celýma koptérama. Protože na freestylovku prostě počítám s tím, že přijde to GoPročko, který přidá 90-100 gramů. A už si musím počítat, to znamená, nemůžu tam dát nějaký 2204 20-gramový motory, protože by se zbytečně trápili a tu váhu by neutáhli. To znamená, přibude nám 100 gramů na kameře, další váha nám přibude na motorech, protože tam dám nějaký těžší. A stoupne nám celková váha. Ty koptery na freestyle s baterkou a s GoPročkem jsou někde klidně kolem 700 gramů. Ta váha nám naopak v některých trikách pomáhá, tím, že prostě je větší setrvačnost. A na freestyleový koptéře mi prostě nesejde na té váze. A další rozdíl je, že ta baterka často, nebo u mě aspoň po každý, na té freestyleový koptéře přijde nahoru. Tím pádem máme těžiště někde v úrovni vrtulí. Je to pro mě výhodný, protože u freestylu často dělám roly a flipy a prostě ta řídící deska je uprostředka a vyrovná se s těma pohybama lehčej. Taky je HDčková kamera v těžišti a otáčí se to podle ní, takže ty záběry neopisujou, když bych měl těžiště dole, neopisujou kruh, ale točím se kolem kamery. Není to až tak vidět na tom videu, ale rozdíl tam trošku je. U racingových jde hlavně o rychlost, o váhu a baterka většinou přijde dolů, právě kvůli tomu, že nahoře není kam dát. Jak už jsem ale říkal, není to nějaký dogma, že by freestylovka musela vypadat zrovna takhle, prostě každý ať lítá freestyle s čím chce, tohle byly jenom rozdíly, který v tom vidím já. Další téma jsou baterky. Často lidi koukají po těch levných a snaží se na tom ušetřit. Jako já vím, že to je velký rozdíl, si tu baterku koupím za 700 nebo za 300. Někdo si řekne, za těch 700 můžu mít dvě, tak si koupím prostě dvě zopa. No ale ve výsledku je, že člověk má doma 10 baterek a vlastně nemůže lítat, protože jsou nepoužitelné. Značky typu Zippy, eSheen, Zop Power, tohle ani nevím co je, ani to nemá název, tak prostě takovýhle baterky, dobře, dá se s tím nějakým způsobem začít, ale prostě ta baterka ty motory neutáhne. A kdykoliv přidám, tak ty volty padnou na takovou úroveň, že se prostě s tím nedá lítat. A značky, které lítám já, a lítal jsem med celou sezonu 2017. A lítal jsem od ACHčka, jak zelený, tak žlutý. Dobrý baterky, jsou trošku dražší, ale jsou kvalitně zpracovaný a prostě to napětí drží. A moje nejoblíbenější značka Infinity. Lítám jak tyhle černý, tak ty obyčejný. Tyhle baterky jsou trošku levnější než ACEčka a prostě tady ty mám nejradši, úplně lítám je nejčastěji. Ohledně voltů na baterkách, když baterku kupujem, je udaná hodnota 3,7 V na článek, to znamená u 3 článkových je to 1,1 V, u 4 článkových 14,8 V. A pak je tu dál storage hodnota voltů, to je takzvaná hodnota, při který by se měly skladovat. Je to zhruba 3,8 až 3,85 V na článek. Plně nabitý jsou na 4,2 V a já je vybíjím na nějaký 3,3 až 3,5 V. Taková mezní hodnota, kdy už se ty baterky začínají ničit, kdy začínají degradovat, je 3 V, pod tu by se ten článek dostat neměl. Ale když se to povede, jakože prostě občas se 4-článková baterka na 8 V vylítá, tak já to dělám tak, že tu baterku nechám schladnout, nenabíjím je nikdy horký a potom, když schladne, tak co nejrychleji, abych ji tak nenechal den nebo dva, tak ji nabiju minimálně na těch 3,7-3,8 V zpátky.
Poslední téma, který dneska proberu, je vysílání antén a tak dále. Na vysílací straně se používá všesměrová anténa, něco takovýhleho. Je to z toho důvodu, že ta koptéra je prostě jednou ke mně tak, jednou tak, jednou tak. A prostě potřebuji, aby vysílala do všech stran stejně. A naproti tomu na přijímací straně mám zase jednu všesměrovou, abych měl příjem ze všech stran. A druhou si můžu zvolit klidně směrovou, která má určitou charakteristiku, může přijímat v úhlu 120 nebo 90 stupňů nebo klidně míň. A tou anténou mířím do té strany, kde si myslím, že by mohl být problém s příjmem. To znamená, já nevím, nalevo mám 4 stromy a chci dělat blbiny za nima a prostě ty stromy by mi rušily, tak tu směrovku nasměruju na brailích tím směrem a mám tam o teď lepší příjem. Na většině VTXek je nastavitelný výkon, dá se nastavit 25, 200, 600 mW, může se to lišit, ale tohle je nejčastější. V Česku je legální 25 mW, takže koukejte, víte 25 mW, hlavně na závodech, kde se prostě nemůže stát to, že se ruší jiný piloti. Připravil jsem si tu mobil a našmářu tam jednoduchý graf. Na téhle ose mám vysílací výkon, na téhle ose mám frekvenci. A tady jsou jednotlivý kanály, jakože máme raceband, Ačko, Bčko a tak dále. Na závodech dostaneš přiděleno frekvenci, takže dejme tomu, že jednoho frekvence je tady v tom pásmu, druhýho frekvence bude v tomhle pásmu a budou mít 25 mW, tak bude jeho vysílač vysílat zhruba tak a bude přijímat svůj video signál. Druhý bude vysílat zrovna tak a bude chytat zase jenom své video. No ale v případě, že ten, co má tu ten levý kanál, odletí 200 metrů od sebe, tak jeho signál samozřejmě klesne. A kdyby ten druhý měl 600 mW a bude lítat prostě 3 metry před ním, tak jeho výkon bude obrovský a může se stát, že prostě bude v téhle úrovni vyšší než toho nalevo a prostě ho zaruší. No a jak jsem říkal, jak se dá tedy zvýšit dosah nebo kvalita přijímaného videa? Když se lítá ve víc lidech, dá se udělat to, že jeden používá pravotočivou anténu, druhý používá levotočivou a nalezou si navzájem do signálu. Dál pro nějaký long range systémy určitě je cesta používat ty směrové antény a budu lítat prostě v dosahu té směrové antény, určitě mi to zvýší vokus dosah. Dále, jak jsem říkal, dá se zvýšit výkon, ale legálních je prostě 25 mW. V dnešním kecacím videu to bylo všechno. Příště si připravím zase nějaký téma, budu rád, když mi třeba nějaký dáte dolů pod video do komentářů. Doufám, že se taky udělá už trošku líp, trošku teplejc, abych mohl vzít kameru i ven a natočit něco i venku. Tak díky za shlídnutí a čau příště.